Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Call of Duty Modern Warfare. Minule jsme skončili tady a tu nás bývá 568 metrů do cíle. Tak uvidíme, co to bude za cíl. Nebo spíš, koho tam potkáme. Tady zatím nepotkáváme nic, jenom to jsou nějaké sudy, které nemůžeme přeskočit. Pařez. Jdeme se schovat pod tady tohle. Nevím, co to je napsané. Tady jsou nějaké hezké grafy. Co to je? Doba. Do. Můžeme jít. Je to napsané. Uhni. Můžete vstoup. Měla si stranu úplně, si to vymýšlím, vůbec nevím, co tam je napsané. Mám jít tady? Co je? První kan... Aha jo. Vy se ještě musíte připravit. Já bych nestřílel. Jestli natáhne pistol, tak ho oddělá. Je vám to jasný. Kruci! Tak to jsem moc nestihl, to jsem nevychytal, ok. To bylo moc rychlý. Ale teďka to schytáte všichni. To máte za něho, nevím sice, kdo to byl, vůbec jsem ho neznal, ale vím, že to bude za něho. Dělej. Ukaž se. Tak se to dělá. Ok, beru zpátky, nedělá se to vůbec nijak. Tak počkej. Aha, ty už jsi hotovej, počkej, tak kde máme ale jít. My máme přeskočit tady, počkej, to byla jenom nějaká rychlá hlídka, a to je všechno. Co? To jo? Dobijem si a můžeme jít dál? Ok, pojedeme za něma. Tu máme traktor, nesvezem se. Co říkáte? Já tu někoho vážně vidím. My jsme asi neměli vystrašit. Počkej, co dáme tady toho na vrchu? Photoshop, ne. On nepůjde sem dát. Jedině, že bychom si takhle klekli. A najednou to jde? Všude jste šli, hoši. Já chci za váma, kde jste šli? Ty tu mě to zabiješ. Mě to rozstřílí? No tak možná... Co? Já fakt nevím, kde šli. Zkusíme shift. Ne, to si neulehne. Kuroci! Budeme hlavně sledovat tady je, protože oni mi vždycky uniknou. Kuroci. Tak. A teď kde půjdete? Hej, zásobník. Počkej, oni nikam nejdou, oni to zůstanou, tady možná oni minule utekli. To se nějak odhazuje ten granát nebo něco, no. To musíte hned gečkem odhodit, jak to tu máte takové to. A on to prostě odhodí. Kruci! Tohle to bude vážně těžký. Dělej, já potřebuji sundat tam toho. Tak, ten je hotovej, ten je dole. Abychom měli jednoho.
Tak si jenom najít nějaké dobré místo, tady je Nikolaj. Půjdeme za Nikolaje a sedneme si tady za... Nemůžeš běžet, kruci. Budeme za tady těma balíkama slámy, to nás žádná kulka z odstřelovačky nemůže sejmout, to ne. Ani žádná z bazuky, ale to opravdu vážně ne. Tady jsme 100% chráněni, tohle je 100% štít. Žádné poškození, vůbec nic. Teď kde? Jo, dítá, teď jsme odhodili ten jejich granát. Kruci, tak kde jsou? Já je vůbec nevidím, nebo že bych... Teď je můžeme rozsekat všechny naraz. To byl dobrý nápad se dát tady tenhle suit skrýt a tak. Ježíši ty. Radši se skrým. S kým furt máte nějaký problém, když už to sakra někdo není, nebo... Možná je, možná je někde. Počkej, oni jsou na tom vrtulníku a já furt sleduju, že je někdo dole, no, to je super. Hotovo, můžeme jít, ne? Můžeme jít dále, ne? Už je se jim utej, na co čumíš? No snad není pravda tohleto. Chápeš to, že už je... Ty... Jako lidí tam bude ještě v tom vrtulníku. Ty tam se ani nemohlo tolik vlézt. No dobrý, můžeme jít, ne? Počkej, a co kdyby to teď dal, co kdyby tu vypustil teď na jednou raketu? A všichni bysme vyletěli, no to by taky nebylo pěkný moc. Já bych šel nahoru, bo co vy? Čeká, já se radši dobiju, máme. Není tu někdo? Není. Kruci. Flashback. Jak to, že on to může přežít a já ne? OK, ale už si na ně budeme dávat pozor. Už víme, že tam hodí ten flashbang a... Hned! Jakmile to, tak hned je bude masakrovat, OK? Tak, už to hodili, bacha, teď to bouchne. Ne, bouchne, ani to nehodili, já jsem mi tak vypraskal hned spoza. Prostě hned na jeden zatah se mi ta rozflákala. Tak to si můžeme koupit. To jim poškrávem tady ty letáčky, to jsou samé reklamy na Sprite nebo... Ale jsme v tom něco je, jsme v tom mimo je... Bože, co? Tam jsou psy? Hej, ty mrcho, dobrý, ale asi jsme ho dostali. Sakra, toto stříká ta voda. Schováme se za tohle, tak jsem ještě aspoň něco. Aspoň kousíček toho jsem viděl. Jsem chtěl vylézt rychle na ten žebřík, ale to by asi nedopadlo moc dobře pravděpodobně z mojí. Tak. Protože já to budu asi prát tady z těch oken. To bude lepší, oni nás tu vůbec nevidí. Nebo to aspoň nejde prostřelit, no je dobře, to je. Tak jo, můžeme jít. Není tu něco? Notebook. Máme 20-30, kolik bychom jich asi tak 28 vynechali. Ne, 28 asi ne, ještě je kousek hry před, no hodně dlouho před náma, nebo já nevím. V které části už jsme, jako jestli v polovině, ve čtvrt, ve tři čtvrtě, nebo nějak tak. Já nevím vůbec, já teď nemám ponětí, a teď se tím ani nechci zabývat, protože si chci konečně užít pořádně tady tuhle kruci, už to lítá, už to všechno lítá a my nemáme ani čas na zamíření. Kurňa, ty jsi ohebný. Mohl jsem tě nožem udělat, jak by si proti nám běžel a já bych vzal ten můj ostrý nůž. No moc ostrý není asi, protože sakra tam byl pes, bacha na to. Dobrý. Bacha. Sakra to nejsi tu. Jak to, že...
Jakože, jak se to dostali, to nikdo nehlídá, nebo co? Počkej, jakože, já jsem šel tady a najednou to přestali všichni hlídat a jako konec. Já jsem slyšel psa, nevím jestli jde. Kruci, proč si nerozdělíme strany, jeden bude hlídat tam tuhle stranu tu domu a jeden bude hlídat tam tu další stranu domu. Co? Jo, to bylo z druhé strany. Nesedí v tom ještě někdo? Tady je něco. Můžeme jít. Dobijem si. Prostřelím mi obrázek a... Co to je? Potom se asi neměl střílet, co? To asi nebyl moc dobrý nápad. Jak vydrží okna potom, když je... Sakra, oni moc nevydrží, já jsem si chtěl jenom poškrábat a... Já chci jenom poškrábat mojím tupým nožem, jak už jsem minule zmiňoval, sice jsem asi řekl ostrý, což je úplně naopak. A oni vůbec jakože nevydrželi. Babura aspoň něco vydrží. Pochopitelně. Teď ji asi nebudem plašit. Když na vystřelíme, tak... Kde má můj zásobník s mojima zbylýma dvouma nábojema? Či bysme je odjali? Když jde jste? Jste vys... Jste vy jste tady. Já už jsem myslel, že jste úplně vypatlení asi. Nezašlapni mi prst, sakra, nejbi s tou nohou takhle. Tak to bude bolet. Au, a jo. Hlavně, no nebudu ti ani říkat. O ty by si to schválně udělal, jak je znám. Že bychom je sundávali nožem? Ne, nebudeme je sundávat nožem, buď jsem je já vypašil, nebo nevím, ale... Pochopitelně to bude zase střílečka. Zase nějaká luxusní přestřelka. Při které nemusí všichni přežít. Už v tom okně někdo byl, nebo se mi to by jenom zdálo? Co? Aha. Počkej, on měl bombu, nebo tam spadl nějaký granát. No to tak netuším, půjdeme radši za něma, nebudeme se tímhle tím zaujímat. Sorry. Půjdeme radši tady. Kruci, nevidíte tam, že je? On tak volně si jde, on ještě přežije, ne? No tak, teď už ne. Kdyby se nevrátil... Tu máte. Radši se to budeme držet na tom Gčku trochu ten prst, aby jsme to mohli odhodit ten granát. Teď vás překvapím. Toč je tam. Ne, já jsem je chtěl překvapit, bacha. Bacha, teď bude překvapko. Já jsem jakože chtěl prostřelit tady tohleto. Toč je, ne, půjdeme tady, to bude lepší. Tak nic, no. Počkej, jde. Je to se jde. Půjdeme tady. To bylo do nohy, kámo, nebo ještě někde jinde. Opět. Proč sakra nezap... Počkej, tam to si podám já, to ne. Dobrý, toho jsem dostal. Dobrý, další, to byl headshot. Si započítám do mojí sbírky headshotů. No... Ale musel bych spočítat ty minulé, že... Mně napadlo, že bych se... To je jedno.
Asi se nebudu dívat na všechny díly, co jsem natočil a... Sakra. Jo, já jsem byl blízko toho granátu, já jsem jim to mohl zase odhodit zpátky. Kruci, co to bylo? Co děláš, to je náš? No toho jsem mohl dát nožem, ale zase jsem měl připravený... No o tom asi nebudete věřit, ale měl jsem připravený to na Gčku. Což... Kruci... Že... To byl Factory... Jo, byl tu někdo, já jsem myslel, že mám... No dobrý, no. Takže to by šlo. To asi nedostřelí. Nebo jo, možná vypadlo. Ne, vypadlo. Kruci mi... Ale tady už mě fakt sere, tenhle už mě fakt vyloženě sere. Nedá se tady tohle nějak přepnout? Co, to, co udělá toto, když zmačknu pětku, to něco vyhodíme. Uvidíme, zkusíme. Sakra, zobusil granáty. Jedna na levo, jeden na pravo. A na serci. Ještě kdyby mi hodil doprostřed, tak to by bylo něco. Doprostřed, dozadu, ze všech stran. A dopředu. A dělej si, co chceš. Tak jde, od, on zrovna vstával, sakra, jak jsem si vystřílel poslední jeden nebo tři náboje, nebo dva, nebo, no asi dva. Sakra, co? Hej, ale to už si děláš srandu. Víte co, já se postarám o tady tohle. Tak ne, dobře. Dobrý. A teď může, počkej, vy jste na mě čekali s tím střílením, to se fakt hodní, ale nemuseli. To se vážně nemuseli. Sakra, oni na mě střílí ještě z toho vrtulníku, nebo co. Jestli budou vypouštět lana a půjdou nějací, ne, to zase je. Kurňa, toho si musím dát, jo. Kolik jsem jí sakra sejmul na těch vrtulníku? Že to je náš? Asi jo. Vlastně. Proč to nemůže explodovat? No tak jdeme na to. Kruci! Kolik jich tu ještě je? Ještě tady je. Jo. Yes. Podíváme se ještě předtím, jestli se bereme zpátky tu naši zbraň. Hoho! Odoprve! Mě malem sejmulu ten úlomek z toho vrtulníku. Musíme být ticho, já se ještě zaskáču tady v téhle vodičce. Tam je tank, tak to moc nenaděláme s těma našima pistolkama. Jo, to je tam to, jak jsme pak museli se jim... Tohle jsme si pak museli vyměnit v té jedné misi. Za tu řízenou střelu, co nám pak zlikvidovala ty tanky na tom mostě na vrchu, jak to tam bylo. Ta jedna mise. Ten to dostal. Něco dělá, nekochej. Kruci, už mě nasral. Tak jo, můžeme. OK, let's go, do toho, tak jo. Není tu někdo v tomhle autě? Dobrý. Že bychom se možná se někam přesunem. Uvidíme. Spektr. 25 mm, 40 mm.
Kolik tohle může mít? Rengen letadla, jako kdyby takový. Deformable. Day 2. Western Russia. Major operátor. Počkej, co zase budeme dělat? F, co to je F? Máme nějak přesouvat jako nějaké vozidla nebo co? Počkej, jo, my máme se střílet, nebo to jsem já nevystřelil. Počkej, jako když já vystřelím. Já to vůbec nechápu. Co se tam vystřelilo? Protože jo, to byli naši. Takže musíme se zorientovat. Tady. Asi máme střílet nějakých těch vozidel nebo co. Tady tohle to bude asi. Tohle je lepší, no tady tohle. Tak jedem na to. Teď zestřelíme tady tohle. Můžeme střílet do těch... Točí tady nějaké pole vojáků. Ještě tady se to hejbe hodně. Tady to můžeme rozstřílet, počkej, ale... Ještě tady je něco. Tady je nějaký ostřelováč, tak teď. Hotovo, ještě tady se něco hejbe. Teď abych nesil multinaši, tak tam radši nebudu valit. Zkusíme tam. Teď si vyjet na to vozidlo. Crash. Můžeme dělat crash testy, sakra. To je se fakt sejmul nějaké. To byli naši. Dob! Já jsem teď úplně vedle z toho. Tak třeba budeme pálit na ně, jo. Tady to rozpálíme. Tak jo. My asi máme pálit jenom po nějakých těch... Tady je nějaké to pole, no. Ten už prchá, dívejte se na něho, mám ho v tom obydelníčku zaměřeného. Tak, teď už domířil. Kuči, a to taky se rozpláká ta budova. Tady je něco, tady mají nějakého něco sledovacího, to musíme hned rozstřílet. No uvidíme, co se to sakra bude dít dál. Počkej, kde jsou ti naši? To jsou naši nebo ne? Já nevím sakra kdo je kdo, tady něco prchá, tady to rozstřílíme stopro.
To nejsou naši. Počkej, my máme ty domy střílet. No to si děláš srádu. No tak jo, můžeme si to tu pálit. Tady je nějaký velký, to teď můžeme rozjet. Můj problém je ten, že já si to skoro tak vůbec nečtu. Já se teď jenom dívám. Jak to tu krásně demoluje, počká, to je co? Já tu rozflaká ty budovy, nebo co to furt mele? No tak teď bude problém. Já nevím vůbec, jestli to jsou naši. Jasně, že jo. Kurňa! Počkej, jo, ale jsme skončili u těch budov, takže pravděpodobně máme ty budovy rozdrtit. To je nějaký save malý. Maličký save, já se nedívám, jestli nás to ukládá nebo ne, vždycky by to mělo psát vlevo, nahoře v rohu. A já se na to nedívám, takže ještě tady je. Tady. Kurňa, ale já potřebuju tam, proč mi to tak obíhá. Já ty domečky nepotřebuju střílet. Jde to vůbec? Zkusíme tady ten. Tak uvidíme, jestli tam je. No, takže ty, tady tyhle ty nejdou. Takže budeme bombardovat tady tyhle ty domečky, no. Jestli vůbec to máme dělat. Ty možná tady tu věž a ji máme rozbít, ne? No uvidíme, co se s ní stalo. Nic. Pau. Boom. Teď rozjedeme tady tenhle dům, dělej. Teď tady tenhle, jestli nám to vyjde ještě, jestli nám to ještě vyjde, dělej. Tak, už jsme to vypálili. Jo, takže my jsme měli jenom ty domy rozjet. No uvidíme, jak to bude pokračovat dál, bo to ještě není jisté. Ale tak asi jo, když nás to posunulo dál. Sakra, jsem něco slyšel, že máme něco že máme rozjet asi ty domy, ale jako, no, počkej, tady tohle tež. A tak co, stále to tam, bylo to úplně k ničemu, tak co, mohli jsme tomu trochu pomoct. Velká střela, co nebo co, jo, tady ještě, tady jsou domy v lese. Kurňa, ale s tím nejde hýbat, to jde jenom takhle, ani trochu takhle, tady ještě. Teď se jmeme tady tenhle, jenže na něho nejde dosáhnout, to je ten problém. Máme tu ještě něco jiného. No počkáme si, že bychom to nějak, no jenže to nejde, no. No to bude taký problém. A možná ještě se to otočí, no. Možná se to ještě otočí na tady tenhle barák, pal. Jo, dali jsme ho, ještě tady je něco v lese. Tady na nás něco čeká v lesíčku. Co počkat, to nejde? Byli zase naši
Děláš si ale už sakra. Dobře, necháme, ať nás to vede a budeme střílet jenom do těch domů, bo já už nevěřím ničemu, do čeho sakra tu tady vystřelím. Vidíte tu někdo nějaký dům, já vidím maximálně tady, potom vidím 10 domů tam a potom 1000 ještě tamhle vedle. Můžeme zkusit tohleto. Kdyby nám nemělo vůbec přerušit misi. Nebo vůbec nevím, jestli to je dobře. Tak a teď rozbilo to sakra vůbec ten dům, nebo ne? Sakra dělej, ještě rozpil se. To ty domy vůbec nelikviduje, tak děláš si srandu. Tak já nevím. Já fakt nevím. Že by jsme měli toho, a ne, to jsou přesně ti naši. Cože? Škát. Že já už tu žádné, jako kde je máme přesunout nebo co? Cože? No a teď fadne, takže já už to teda pro dnešek ukončím, uvidíme, zkusíme to. Dívejte, buď to střihnu, tady toto, že to udělám prostě bez natáčení, anebo to udělám v příštím díle, ale teď fakt ne. Takže já už to teda pro dnešek ukončím, díky moc za vaši velkou podporu, za každý like, za každé slednutí, těšte se na další díl a tohle to bude pro tuto epizodu, tak vše. Tak lidi, čaute.